hráči a hráčky už se rozcvičují, už jsou nažavení, tak jdeme na první poločas. Pomlíč se dostal do středu hřiště, kde vládne už dlouhá léta Ivan Trojan, nejstarší hráč na place, muž se spoustou zkušeností, samozřejmě po něm nemůžete chtít, aby letal od čáry k čáře, aby sprintoval 100 metrů za 11 vteřin, ale s míčem si pořád rozumí náramně, vidíte, klička doleva, klička doprava. Já se musím opakovat, čirá radost, když víte, že jste dobrý,